Halo? Ano. Dobrý den, ano, podívejte se, já jsem váš soused, dostal jsem vaše číslo ze sdružení nájemníků. Volám proto, protože šel od vás minule cítit silný zápach trávy. Jsem si jistý, že to bylo opravdu od vás. Je to tak? No. Kdo volá? OK, takže jsem si jistý, že ten zápach šel z vašeho patra. Jestli to náhodou nebyl jiný soused, to nevím. Já nevím. Počívejte se, je mi to líto. Doma si dělejte, co chcete, ale byste měli vědět, že to na schodech zapáchá marihuanou a že to může otravovat ostatní sousedy. A kdo Mohli to tím byste, volá? prosím, alespoň kouřit u okna nebo dát ručník pod dveře, aby kouř neunikal na chodbu. Ne, nevím, jen tak přemýšlím nahlas. To mě neříkejte. A tak je vám jasné, že to není zrovna jako levandule. Že a nakonec ještě zvolíte všechny sousedy. Co myslíte? A kdo volá? Haló? Dobrý den, volám ze sdružení nájemníků a je mi to trochu trapné, ale bylo nám hlášeno, že se od vás v poslední době ozývají hlasité zvuky. Je to pravda? Ano, sousedé hlásili všeobecný hluk, ale jedni také sexuální zvuky. No tak nevím, možná se jedná o někoho jiného. Vůbec nevím, Podívejte se, je mi to líto, ale já to musím prošetřit. A říkám vám to jen to, co mi bylo hlášeno. Nechci vás ztrapnit ani znát nějaké detaily, ale bylo mi řečeno, že se to děje v jakoukoliv hodinu ve dne v noci. Tak já nevím, mohla byste se alespoň ujistit, že máte zavřené okna, nebo si dát polštář přes ústa? Já fakt nevím, je to jen nápad. Fakt nic. No, zkuste pochopit, jsou kolem děti, které na to nejsou zvyklé. Prosím vás pěkně. Mohla byste to omezit a neřvat jako Tarzanka? Bylo by to možné? Ano. Ano. Dobrý den, mám pro vás vaši pizzu. Jsem u dveří a nikdo neotvírá. Spletli jste si asi číslo. Ano, mohl byste prosím potvrdit ulici a číslo, kdybych náhodou měl špatnou adresu. Jsem před číslem 5 na ulici. Ne, my máme jinou adresu a asi jste se splet. Cože? Co tím myslíte, že jste si žádnou pizzu neobjednal? Moment, My jsem na ne. motorce a špatně vás slyším. Takže jste si žádnou pizzu neobjednal. Ne, asi máte špatné informace. Ale já to mám potvrzené z centrály. Ulice, číslo, objednali jste si 4 pici. Volám vám na číslo, ze kterého jste si pizzu objednali. Tak jste to asi zadal špatně. Do háje, to máte 600. To jsou ale, a já to musím zaplatit. Když je nějaký problém, jak tohle vyřešíme? Zaplatíte za tu pizzu, nebo ne? Uvědomujete si, že já jsem dítě. Dobře, dobře, tak já to zaplatím. Vy jste ale škrt. Tenhle národ je teda skvělej. A ti, co nemají ani korunu, musí zaplatit za všechno. Díky moc. Ano. Haló? Ano. Dobrý den, jsem ze společnosti Geisa. Jsme subdodavatelská společnost vašeho dodavatele elektřiny. Dneska jsme pro ně kontrolovali měřící zařízení ve vaší budově a zjistili jsme bohužel problém s vaším zařízením. Máte chviličku, prosím? Ano. Ano, samozřejmě. I got brides in Atlanta. Teach it to
being a friend.